My jsme k vám přijeli, já nemůžu. Počkejte, kde jsou tlumočníci? No samozřejmě, jsou tady neslyšící, Radko. Jsou tady neslyšící. Nevadí. Tak. A jako, no ale teď nerozumí slyšící. Teraz my nepočujeme, nevíme, o čem to je. Dneska pomohlo. Jo, tak to máme velký štěstí. Jo. Tak jo. Tak, prosím vás, ještě než začneme, tak bych vám chtěli připomenout několik zásad, jak bychom se měli divadle chovat. Tak prosím vás, divadle nežvíkáme, nešustíme pytlíky od bonbonu, které ne. Prosím vás, slečno, mohli byste stát na místě, abyste neodváděla pozornost od toho, co tady tlumočíte. Prosím vás, slečno, tady nejste v cirkusu. Tak bohužel. Hele, ten pán si do robotu. Dobrý den. Tak prosím vás, můžete říct divákům, aby neslyšícím, aby si vypli mobilní telefony, aby nepořizovali. No, že netelefonujeme, že nefotíme, prostě, že nenatáčíme nic na kamery. Jako jo, pochopil jste mě, už dobře jste mě pochopil, ale nemůžete být na diváka agresivní. Divák si zaplatí, chce zábavu, že jo, ne, tady být sežvaný. Klidněte se, tady jste v divadle. Tady jste v divadle, vypadněte, opak. Tady to vůbec. Podívej, co to tady je? Kytice. Kdo to napsal? Který spisovatel to napsal? Já si nemůžu vzpomenout. Víš to? No jasně, že ví. A zkusíme se zeptat. Tak kdo? Pojď. Tak běž ty. Běž se zeptat. Víte, kdo napsal Kytici, který spisovatel? Slyšíte? Ale ne, vymyslíte. Ale opravdu. Svobodná je struka tvá, ty musíš být žena má. Ach, pane, nemám vůle jiné, než jak má dikce. Mě svoji dceru za to, pěknou přadlenu. Panáčku, divadí, kdo by se nadal, jak těží, ale však radu mám. Za cizí dceru vlastní dám. Jeď podobná té druhé právě, jak oko oku v jedné hlavě. Špatná je ta porada tvá, učiň, jak poroučím já, zítra, až den se ráno zjasní.
se ty dcero má neboj, však podobná si té tam právě, jak oko oku jedné hlavě, neboj ty se nic. A když již byli hradu blíž, pan král vyhlíží z okna již. Vychází s pány svými v cestu. Přivítá matku i nevěstu. Zrady netuše. Jež. Přineste mu je. A když byly 3 neděle, král jede z vojny vesele. Žádný neuslyšel. Ani nespatřil.